Ahoj, děti! Pojďme se dnes podívat na stranu 20. Je nadepsaná B9 a začneme prvním cvičením. Před prvním cvičením je nějaký chytrý rámeček. K němu se určitě ještě dostaneme. My vždycky začneme číst zadání počítej. No, tak jako, co to znamená ten metr? O tom bude asi ten chytrý rámeček, tak ten trošku zmenším. Tak, co je tady napsáno? Délku měříme v metrech, značíme m. Aha, takže tohle jsou metry, to je jednotka metrů. Takže když chci něco změřit, tak to budu měřit v metrech. No a čím to můžu měřit? Můžu to měřit metrem, takovým, co máte možná ve třídě. Takové hodně dlouhé pravítko. To bývá dlouhé jeden metr. A nebo když maminka chce měřit látku, tak používá tenhle ten krajčovský metr. A tatínek spíš používá tenhle ten svinovací, třeba když měří. No, a vy ve škole budete používat pravítko anebo časem i trojuhelník. Takže ta zkrátka m, to je jednotka metr. A dál délku můžeme měřit i v centimetrech. Značíme touhletou značkou. Zkrátka cm, tak to čteme jako centimetr. No a jak je dlouhý centimetr? No, asi je o hodně kratší než jeden metr, protože tady je jeden metr a na jeden centimetr potřebuju lupu a je to od čísla k číslu. A tady na, pra, na tom pravítku tak rychlička taky říká, že ukazuje jeden centimetr. Tak tohle je jeden centimetr, klidně i od čtyřky k je jeden centimetr. Dobře, takže ještě jednou délku měříme v metrech, značíme takhle. Délku můžeme měřit i v centimetrech, značíme takhle. Dobře, takže já už dovedu přečíst tenhle ten příklad. 6 metrů plus 3 metry. Ale tady Matýska ještě něco napadlo. Takže než se po, pustím do toho počítání, jak se podívám sem. 9 jahod minus 3 jahody rovná se 6 jahod. Jo, 9 korun minus 3 koruny rovná se 6 korun. 9 cm minus 3 cm rovná se 6 cm. Hele, to je jednoduché. Máme prostě příklad. 9 minus 3 rovná se 6. A ať počítám jahody koruny nebo centimetry. Pořád je to stejný. A co je tady? 9 oříšků plus 2 oříšky rovná se 11 oříšků. Ejo, a platí to i pro koruny. 9 korun plus 2 koruny rovná se 11 korun. 9 metrů plus 2 metry rovná se 11 metrů. Takže příklad 9 plus 2 rovná se 11 platí pro oříšky, koruny nebo metry. Takže 6 metrů, 6 metrů, plus 3 metry, prostě 6 plus 3 rovná se 9, ale počítáme metry, tak je nesmíme zapomenout. Rovná se 9 metrů. No a z centimetry to bude to samé. 6 cm plus 3 cm rovná se 9 cm. No já si myslím, že jsme toho řekli hodně tenhle ten zbytek dopočítejte samostatně, prosím přerušte video. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak, bezvadný. Jaký příklad je použitý tady? V tom prostředním sloupečku. 18 minus 5, že jo? A to se rovná, jasný, 13. Takže Tady počítáme centimetry. 18 centimetrů minus 5 centimetrů rovná se 13 centimetrů. Jak jsou tam jednotky, musíme je říkat všude. 18 metrů minus 5 metrů rovná se zase 13, ale musím říct metrů. Tak jaký příklad použijeme tady? Co tady budeme využívat? Příklad 11 plus 4. Víte, kolik to je? jasný, 15, takže přečteme, tady jsou jednotky, nezapomeneme na ně, 11 metrů plus 4 metry rovná se 15 metrů. No a zkuste to přečíst v centimetrech. Tak teď já, 11 cm plus 4 cm rovná se 15 cm. Tak už to tam je, tak dáme kontrolu, svítíme zeleně. Tak, co si budeme pamatovat? Že příklady na sčítání a na odčítání platí úplně stejně, jako když tam jsou jahody, koruny, centimetry, metry.